mnoga leta, živio, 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 živio. Dobre, ja mohu leva ty 100 år. Viska hon leva, ja viska hon leva ut i 100 år. A 4-krát hurá. Jedná se o Luizu Buchtovou, která bude mít 50 roků a my s ňou nebudeme, tak to oslavujeme tady. Pak máme Denisku, která oslavila, nevím kolik její roku. Potom máme Maťka, který oslavuje Kristové roky, takže toto jsou ty nejdůležitější. Ještě mimo to máme člověka, který vchází do dospělých let. Postav se, 15 roků a je velký chlapec. Doma. Pač. Ty máš půlku, pane. Tak toto je pro Maťka. Nie, pro Paťka. Paťo. No, Toma, kdo dal? A kdo to vzal tu? Kdo má prozimisku? To už je tam. Ať jsme všetci zdraví a víte, že jsme vám na šestém oslavili. Tak ahoj. Tak tak na zdravie. Já zdraví, ať nás Pán Biček provází, ať se setkáme ještě pozdrav. Čo vy nevíte zpívat, alebo čo? Živio, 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 živio. A mnoga leta, živio. A mnoga leta, živio, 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 živio. Na zdravie. Na zdravie. Maťo. Děvčátka, na zdravie ještě. Dvojičky, ahojte, dvízky. Na zdravie, všetko najlepšie. Tu máme. Doboj. Někoho zapomněli. Nie. Majšky. Tak
Ideš si kávu uvariť, aby som bola in.